Takže zdravím vás všechny u nového videa, já jsem Daven a toto je Sim Simulator a dneska si projedeme trolejbusovou linku 42 z nemocnice Vřesiny na letiště s tímto krásným trolejbusem Škoda 32 TR v barvách brněnského dopravního podniku. Takže můžeme jít na to. Jak jsem teda říkal, tak je to teda Škoda 32 TR v barvách brněnského dopravního podniku. Já moc repainty do Simtu nemusím, ale tenhle se mi zdá jako fakt hodně povedený. Pár rozdílů oproti originální předloze bych našel, jako třeba tady ty vnitřky, bílé vnitřky, ty pruhy na těch dveřích, tak jsou u 32 TR černé, ale třeba u Soru TNS12, který v Brně je zatím pouze ve dvou kusech, tak tam jsou ty vnitřky právě, tady ty pruhy na těch dveřích, ty vnitřní pruhy právě takhle bílé. Existuje repaint i právě jakoby na SOR TNS12 tady do téhle hry, jenže tahle linka právě potřebuje parciální trolejbus, což brněnský TNS12 není a tady tenhle 32 TR má baterky, takže je dneska využijem. Tento repaint se dá stáhnout na jednom Discord serveru, který se zaobírá právě brněnskýma repaintama do Simtu, na různý třeba šaliny, nebo právě takhle na trolejbusy a i na autobusy by tam něco mělo být. Ale já jsem si oblíbil tenhle repaint, protože 32 TR za mě úplně nejlepší trolejbus, hlavně v téhle hře, ale taky v Brně. A pak právě ještě je tam ten TNS12 a myslím, že tam je verze Mario. Máte potom i tady na té přední SPZce právě napsané Mario. Tak jo, takže já si myslím, že můžeme pomalu usednout za volant tady tohodle krasavce. Já už si teda takhle spustím ten HUD. Tak, zavřu si dveře do kabiny, ještě si takhle nastavím F4, uzamču pohled. Tak, my máme za dvě minutky, necelý tři minutky odjezd, takže já si myslím, že bychom pomalu mohli najíždět na zastávku. Máme tady no, za 2,5 minutky odjezd, to je úplně pohodička, takže si zavřu přední dveře. Tak, ještě vám teda samozřejmě přepnu pohled takhle krásně s kamerou. Já jsem teďka vyzkoušel, že tu kameru, právě ten pohled na ten volant, že jsem to takhle přiblížil a mám tam nový takový nastavení právě barev té kamery, tak mě když tak dejte vidět, jestli je to takhle v pořádku. A já si myslím, že přiblížení víc na ten volant tak je takový lepší, nepotřebujete přece jenom vidět to, co je okolo, hlavně vás tady zajímá ten volant a hlavně tady ta krabička, jak se na ní furt ptáte a jak to nazýváte, je to prosím vás Stream Deck. V takových barvách ho ale neseženete, já se tím hrozně chlubím, já vím, ale je to speciální F1 Manager 2023 edice. Tenkrát pán, od kterého jsem to koupil ze Slovenska, tak to vyhrál na jednom streamu takového jednoho slavného youtubera a streamera právě ze simracingu a je to Jimmy Broadband, možná ho někdo zná z vás, kdo to tady sleduje. Takže právě ten prodejce ho vyhrál a já jsem ho od něho koupil, jo, takže ale normálně jde koupit samozřejmě klasický Stream Deck v klasických barvách a ten má jako, co se týče funkčnosti, úplně stejný funkce a stejný využití. Tak já doufám, že nám tam nepojede ta je, a já jsem tady právě na úsekáču, takže si tady pomůžeme krásně takhle tlačítkem nouze, jak už jsem to myslím ukazoval v předešlém videu. Takhle si můžete krásně pomoct a teď už opět můžeme vyrazit. Tak teď jenom tady dáme pozor, jestli tady nic nejede, vypadá to, že je všechno v pořádku, protijedoucí auta snad počkají. Tak ještě tady, a tady už není vlastně výhybka. Dobrý. Tak, tady máme naši první zastávku. Nemocnice Vřesiny. A už můžeme pomaličku zavírat, protože už máme čas odjezdu. Nakonec se to trošku protáhlo, ten úvod toho videa.
Tak a teď máme přesně odjezd, jedeme krásně na čas. To se v mých videích moc nestává, že bychom jeli na čas. Příští zastávka, střední škola technická a dopravní. Říkal jsem teda v úvodu, že to je autobusovo-trolejbusová linka. Před novou aktualizací, která byla v prosinci, tak se tahle linka 42 dala jezdit jenom autobusem. Ale potom přidali právě i tady tyhle nový trolejbusy parciální a už se to dá jezdit právě i pomocí trolejbusů. Parciálních trolejbusů. Střední škola technická a dopravní. Jak by řekl můj kamarád, tak principálů. My jsme se právě byli s kamarádem, on teda není žádný vůbec fanoušek do nějakého a s přítelkyní, tak jsme se jeli prostě projet ještě novou linkou do Sobešic, to už jsem říkal v minulém videu. Aha, tak on tomu říkal principál, no, tak je on taková malá vsuvka. Takže jezdí na téhle lince městské lázně. Právě parciální trolejbusy a autobusy. Co se týče trolejbusů, tak ty pak v zastávce, která teď vůbec nevím, jak se jmenuje. No je to za zastávkou, pak je Karlovo náměstí, a pak je Pražská, a pak je myslím Fibichová, ale nejsem si teď jistý. Tak právě potom tam se sundávají ty faje a jede se na baterky. Dvě zastávky dohromady. Tak já si musím teda hlídat, já bych to chtěl jako strašně, no ale tady už nevím. Já jedu doleva, určitě jedu doleva. No, aha, jedu určitě doprava. Já občas nějaký místa si prostě tak jako úplně nepamatuju. A musím si zapnout na chviličku jenom tu navigaci, ale říkal jsem si, že bych tady tuhle trasu dal bez navigace. Přece jenom bez té navigace to jako vypadá trošku jako líp, no. No ale jak vidím, tak i od té střední školy, jak jsme jeli docela na čas, ale teď už opět jedeme trošku jako ve skluzu, no. Už tady máme nějaký malý zpoždění. Tady ty semafory jsou jako peklo, no. Já když jsem si tu trasu projížděl před natáčením, tak jako nic moc, no. To zpoždění tady jako nabrat jde. Tak, tady zastávka městské lázně. Městské lázně. Samozřejmě budu otvírat dveře furt poptávkou, to je prostě tady nejlepší. A úplně miluju tady ten nový model toho trolejbusu, fakt jako, když s tím člověk jede, ten Simt fakt se za tu dobu, co existuje, posunul neskutečně daleko. Příští zastávka u Lišky. Říkáme se posunul daleko, ale zároveň teda právě okolí toho mezinárodního letiště, tak je takový nejhorší okolí ve hře. Dokonce ještě horší, než když jsme jeli tam ten úsek u Střelnice v minulém videu tím autobusem. Tak tohle je ještě horší úsek, bych řekl, který fakt potřebuje nějakou revizi. Ale věřím, že to autor taky jako dotáhne do zdárného konce. Tam je to teda jako fakt prázdný, tam je prázdná planina, je to takový, je to fakt strašně zvláštní. A budovy, jsou tam takový ty industriální budovy, nemají žádný detaily, jsou to jenom prostě obdélníky natexturovaný, takže, ale to sami uvidíte, je to prostě takový horší, ale jako tahle linka právě na to letiště je za mě taková zajímavá, protože tady využijete tu parciálnost toho trolejbusu, což mi se strašně líbí. Že to prostě člověk fakt využije, je to takový zajímavý, je to takový zpestření právě provozu těch trolejbusů tady. Takže myslím si, že by bylo fakt jako na čase potom tady třeba tuhle, konkrétně tuhle linku, celou tady tu trasu té linky jako tak zrevidovat. Jo, tady to taky potřebuje, to mě tam psal jeden fanoušek, že tahle oblast tady potřebuje fakt taky udělat takovou revizi a nebo kompletní předělání spíš, a je to pravda. Tak. Máme zastávku u Lišky. Škoda, že není na znamení, protože nikdo tady nenastupuje ani nevystupuje. Tak, nikdo mě nepustí klasicky.
zastávka, autobusové nádraží, Spolková. Jinak, jak jsem říkal, tak moc ty repainty nemusím v tom simtu, protože většina z nich jsou docela udělaný jako strašně. Ale tady tohle je docela taková pěkná výjimka. A za mě je ten repaint udělaný docela kvalitně. Jsou tady kvalitní textury třeba těch lok dopravního podniku. Autobusové nádraží Spolková. Takže mně se to jako hodně líbí. A díval jsem se i na ten Sorte NS12 a ten je vlastně udělaný úplně stejným stylem a taky se mě hrozně moc líbí, takže... Ale to je v podstatě to stejný, jo. Příští zastávka Marie Sklodovská. Ještě třeba se mě strašně líbil Sorte NS12 od Vikra, ten kompletní repaint, který ale obsahoval právě i předělaný detail v menu, když si vybíráte právě ten trolejbus, tak tam taky byl ten, ta miniatura toho trolejbusu, tak tam byla předělaná, předělal i zvuky, tam je toho fakt hodně, to je kompletní, bych řekl, až jako taková modifikace, že to není jenom repaint samotný, ale tady je to strašně pěkný, jo. Tak, tady pojedeme doleva, takže jenom tady pomalu na tu vyhýbku a máme to přehozený dobře, takže zpomalíme na 20. A už se můžeme dávat takhle hezky doleva. Tak, teď nám tam samozřejmě padla červená, čerstvě, což vždycky hrozně moc potěší. Zase bacha, ať jako vidím na ten semafor. Jo, takže ještě se můžeme takhle podívat. Jo, ten repaint, tak říkáme, prostě jako fakt za mě úplně pěkný, dostačující. Tady když si přiblížím právě i to logo dopravního podniku, tak je to udělaný kvalitně, i ten nápis dole. Jo, jsou tady nějaký nesrovnalosti právě s tou reálnou předlohou. Třeba i vepředu to logo, tak tady je takový bílo-modrý logo, ale ve skutečnosti tam je takový stříbrno-černý logo, takový víc minimalistický, takový víc moderní za mě. Takže to je tam třeba jinak. A myslím si... Ještě počkám na... Tak, dobrý, už můžeme. Že i tady ten nápis Powered by Škoda Blue Drive, tak ten je na pravé části toho trolejbusu a ne na levé, jak tady ve hře. Takže... Marie Sklodovská. Něco se tady najde, ale není to tak hrozný. Za mě je to úplně perfektní repaint. A já samozřejmě ty brněnský vozy mám rád. Takže jsem úplně spokojený. Příští zastávka, náměstí Osvobození. Jediný, co se mi už vůbec nelíbí na celkově, ale simtovských repaintech, takže, že to není jak například v OMSI, že se vám tam třeba přidá jakoby nová verze toho autobusu nebo trolejbusu nebo tramvaje, to je jako úplně jedno, ale tady to vždycky nahrazuje ten originální simtovský repaint. Jo, že to prostě nejde udělat tak, že bys tam přidala jako možnost. Takže i když měl Vikro na tom jeho soru TNS12, měl vlastně samostatnou položku SOR v trolejbusech, tak ale stejně pořád nahrazoval jiný model v té hře, no. Takže to je taková škoda, že to nejde udělat právě jinak, že se to tam jenom přidá, ale bohužel to nahradí ten originální model. Takže když si chcete vrátit hru kompletně do originální podoby, tak musíte mít zálohovaný soubory, který právě nahrazujete. Takže tohle je taková trošku mínus právě to modifikování simtu, no. Náměstí Osvobození. Příští zastávka, obchodní třída. No, přijeli jsme na náměstí Osvobození s nějakou 2,5 minutkama zpoždění, což jako není teda úplně nic dobrýho a asi to tady nikde ani nedoženem. Tak já jdu tady rovně. Tak naštěstí už jsme až za výhybkou.
A bohužel tady to prostě všude nabíráme, no, to zpoždění. A to jsem fakt výjížděl na čas, jo. Hej, klasika. Jak se třeba ve Velké Británii se strašně moc řeší počasí. Jo, všichni Britové vždycky řeší počasí. No tak já ve svých videích prostě furt řeším zpoždění, to je jako strašný. A třeba čeho jsem si poprvé ani nevšiml, takže když přepnu tady ten trolejbus na baterky, na bateriový pohon, tak to má úplně jiný zvuk, což jako je taky cool. Obchodní třída. Příští zastávka Karlovo náměstí. Tak, Karlovo náměstí, to je právě to náměstí, kde vždycky bývá, kde vždycky bývají vánoční trhy. Už se normálně těším a ono to zase bude jako za chviličku, jo, už jenom je tak no, půl roku a něco máme do Vánoc, takže si opět pak dočkáme zase nějaké vánoční trolejbusové linky. Tak, tady si přehodíme doprava. A další výpku budeme přehazovat narovno. Karlovo náměstí. Tady člověk jako fakt musí vědět, no, kam ty výhybky přesně vedou. Protože když bych jel po té levé troli, tak budu muset odbočit doleva tam na té křižovatce. Před nama. Příští zastávka Pražská. Ale když chci jet rovně, to znamená tu Pražskou, anebo doprava, to je k hlavnímu nádraží, tak musíme tady po té pravé troleji, která se teďka zase rozdvojuje. A já si modrou výhybku přehodím takhle narovno. Parádička. Tak, 20 po výhybce. Tady máme nejsložitější křížení v celém Simtu. To je křižovatka jak blázen. Tak, ještě nám tady jede oktávka. Zprava nic, no zprava jede taky auto, ale je docela daleko, takže já to tady rozjedu. Ať přejedeme to křížení. Tak už, a ještě takhle jedna výhybka. Tak tady bude ještě úsekáč. A už máme volno. Já se teda podívám, jo, je to fakt Fibichova, říkal jsem to dobře. Takže na Fibichové nesmím zapomenout, tam musím zhodit klacky a přepnout na baterky. Ale pro mě je to takový ozvláštnění, že si myslím, že na to určitě nezapomenu. Ale znám se. Tak, před náma se nachází asi největší most v Simtu, bych řekl. A tady vlastně ani nevím, jaká tady vede trolejbusová linka. Ještě pak doprava. A to je, myslím, nahoru na Rolky. Pokud to říkám dobře. Jo, ale tak co je? Opět preference MHD funguje. Ne, tady nevím, jestli tahle křižovatka má mít jakoby preferenci MHD, ale měla by, protože jako fakt tady stojí všude kolem mě hodně aut, no. A já jakožto vozidlo MHD musím stát. A no, teďka tady se objevilo tyjo, tolik aut. A na zastávku Pražská přijíždím se 4minutovým zpožděním, no nic moc teda, no. Jo, to jsem zastavil trošku za označníkem. Čekat, já teď mám pocit, že jsem někoho zavřel, ale ještě zkusím otevřít ty zadní dveře jenom. No, tak dobrý. Příští zastávka Fibichova. Tak, tady máme povolenou rychlost 70. My teda tady na tomhle vozidle máme konstrukční, maximální konstrukční rychlost 65.
ale nebudeme to vůbec na tu rychlost ani zkoušet, protože už tady máme zastávku Fibichova, na které teda budeme zazovat klacky. Tak, já tady takhle zastavím, ale docela do kopečka. Fibichova. Tak, pomocí klávesové zkratky Shift a T zhodíme ty sběrače. Jo, jak vidíte, takhle se nám krásně zamčou. Teď to máme zhozený. A pomocí klávesové zkratky Alt Q zapneme takhle krásně bateriový pohon. Jo, můžeme to vidět i tady na tom multifunkčním displeji, že když to přepnu, jo, tak se nám tady právě ikonka té baterky vypne. A teďka se nám ty baterky krásně nahodí. A máme tam vlastně i označený takhle barevně sběrač, že jsou dole. Tak, no a teď můžeme zavřít dveře a už jedeme zase jak s trolejbusem. A můžete si všimnout jinýho zvuku. Jak kdyby to tak jako víc syčelo. Příští zastávka, nové výstaviště. Podle mě to může být třeba nějaký chlazení těch baterek, který právě aktivně probíhá, když třeba sešlápnete ten plynový pedál, protože ty baterky právě využíváte, že jo? No a takhle to vypadá teda, když jedete na ty baterky, no. Jo, je to jako prostě zajímavý. A takhle je to právě jako docela takový bizár, bych řekl, když třeba právě v Brně v těch Soběšicích, což je jako hodně okrajová část Brna, až taková vesnická, bych řekl, tak tam prostě vidíte najednou trolejbus, je to prostě, je to fakt bizár, ale je to strašně cool, jako jo. Kdyby to takhle bylo všude, tak vůbec bych se nezlobil. Přijde mně to jako nejlepší způsob dopravy, ty parciální trolejbusy, fakt jo. Nebo jak by řekl ještě jednou ten kamoš připojený principály, no. Zdravím tě, Peťo. No nic. Takže tady můžete ale právě vidět, tady to okolí toho nového výstaviště, které se hned nachází právě u letiště. A za mě jako teda nic moc, no. Jo, je to tady prostě takový pustý. Jo, jsou tady nějaký budovy, ale prostě nic moc. Tak, tady máme zastávku teda nové výstaviště. To tady se muselo docela zabrzdit. Nové výstaviště. Tady vystupuje teda asi většina lidí, jak vidím. Ale ono je tady dost obchodáků, no, takže... No, nevystoupila ani půlka, ale to nevadí. Klasika, řeknu většina, nevystoupí ani půlka, jasně. Příští zastávka, mezinárodní letiště. Konečná zastávka. Tak, a přichází teda na řadu zastávka mezinárodní letiště. Tohle je ještě pustější oblast než předtím. Tady prostě, tady auto jede i po trávě. Jo, tady fakt nic není. A je to docela škoda, ale věřím, že tahle část jednou bude brutálně předělaná a budeme se úplně divit, co ten autor si tu jako dokáže. Věřím tomu, fakt. Protože určitě tady právě to letiště je na nějakým autorovým seznamu míst, který potřebují předělat, a určitě to letiště je hodně nahoře, protože oni dokonce v jednom příspěvku i teasovali na budoucnu na představení SORu TNS-18, který bude právě jezdit na letiště, takže si myslím, že to s tím jak tak bude souviset, třeba ne, ale uvidíme, necháme se překvapit. Každopádně jsme tady na konečné zastávce. Letiště. Konečná zastávka, prosím vystupte. Já ty lidi nechám vystoupit a tady si dám teda přestávku na paneli. Tak, paráda, zavřu teda dveře. No a vlevo od nás se teda nachází jak odpočinkové místo, tak právě i nástupní zastávka. Já vždycky tady takhle na pauzu
takhle zajedu na začátek právě tady té nástupní zastávky. A když pak bych popojil dál, tak tam je právě místo pro nástupní zastávku. Tak jo, takže my můžeme takhle asi nechat trolejbus běžet, já jenom si to zabrzdím, vyřadím, otevřu přední dveře, otevřu si ke dveře od kabiny krásně a můžeme jít na ukončení videa. Tak jo, takže já doufám, že se vám tohle video ze Simtu líbilo, doufám, že se vám líbí i tento repaint, jak říkám, je dostupný na Discordu, Simtovské repainty, něco takového, najdete tam plno brněnských repaintů, dám vám ho dolů do popisku videa, takže se tam určitě běžte podívat. A já se s vámi loučím a u dalšího videa zase zdarec.